OK. Tohle je z Patra freestyle. Pracoval jsem v zásilkovně jako kurýr. Házel jsem s těma balíkama jak nejlíp umím. Hebat řeký zboží, kámo sorry, ale nezvládal jsem ty stavy těžký. A pracoval jsem taky v rohlík jako kurýr. Ta prdel z toho bolí, jako bych tam od nich měl anální kolík. Za hodinu necelých 200 jako živnostník. Fakt nechceš, tohle fakt nejde. A nejhorší je, že se tam lidi drží i 6 let. To už bych vázal laso, někoho udělal El Paso. Bez peněz je to těžký hafo. Ty znáš to, určitě to znáš. Já. A volám zase do banky, že nestíhám, zas odkládám. Není to poprvý, mám pocit, že už mě tam znaj. Na účtě mám 500k, půl míče, ale mínus. Má holka se mě ptá, kdy už mi uděláš dítě. Baby, kdy už to přijde, baby. Chceš se jen bavit a smát jako kár? Máš vůbec nějaký plán? Vyber si buď tráva nebo já. Neřekl jsem nic a hulil dál. Kámo, já se mám, život mě kope, směřuje, klepe na dveře a ptá se Luke, tak co je? Chceš bičem? Máma po rakový, táta po mrtvičce. A tamta zase sahá po skleničce. Nechci nikoho zachraňovat, si chci jen splnit sen. Jen splnit sen, tak co je? Tak tady jsem. A nemám žádný kamarády, protože když jsem se probudil a začal jsem zářit, začal jsem řádit, zjistil jsem, že většina z nich jsou jenom podělaní srači. Že jsou to hráči, ale ne jako já. Jsou to hráči VOV, COD, CSS. Já chci zlatý chain a na něj VVS. Já chci farmu, tam rajčata a ganžu, chovat tam ovce a kozy, po ránu meditovat, poslouchat les ticho. A pod svou prdel černý Mercedes v třídě S. Ke štěstí mi chybí už jen stek. Tohle je konec, něco mi říká Luke, už běž, čau. Takže čest a zdar.